Tak za jaký tým hraje Martina? CIH Academy. Chrudim. Má Martina nějaké sourozence? Má ségru Káťu. Má dva sourozence, ségru Viktorku, která je mladší, a Honzu, který je taky mladší. Oblíbený hudební žánr Martiny? Si myslím, že pop. Stejný taky pop. Hraje na levou nebo na pravou stranu? Na levou. Taky na levo. Komu fandí v NHL? Montrealu. Jo, Montrealu. Detroit. Vedle koho sedí v kabině? Z obou stran. Tak, z pravé strany má mě a jo, zleva má Patočkovou. Zleva má mě a zprava má... Nevím, Bucina. Nám to prozrať. Aňku Zíkovou. Která z vás dvou je větší flákačka? Jsme úplně stejný, takže... Ne, my nejsme ani jedna flákačka. Jo. Všechno děláme zrně. Všechno děláme naplno. Která z vás tráví víc času na Facebooku, Instagramu a celkově na sociálních sítích? To je asi stejný. Já si taky myslím, že na stejno. Když je volný čas, tak, tak jo. Tak se povídáme, koukáme na filmy, no. Vlastně a občas tady na mistrovství. A občas to skouknem, no. Ale občas jako to skouknem, nějak to... ale nějak jako, když jsme na tom vysel extrémně pořád, tak to fakt ne. Která z vás dvou sní víc sladkostí? Nebo která jí celkově? No my tak vždycky si rozděláme něco společného a dáme si, ale... Dáme si na pol, my jsme tam takový, já nevím, jsme prostě fakt jak ségry, prostě. Jíme stejné jídlo a nevím, to je fakt... A poslední otázka. Která z vás je lepší hokejistka? Jsme obě dvě super. Která je lepší? Ne, my jsme dobrý, my spolu hrajeme v lajně, my se doplňujeme, takže... Ne, my jsme fakt na to úplně stejně. Přesně tak. Co nezvládá, druhá zvládá, zase ta druhá, a, takže se doplňujeme, fakt se doplňujeme.